A tohle to jsou vlastně dané základy pro ty stramy. No, jelikož jsem křesťanka, tak to vykládání karet je pro mě hříchem. A zvlášť v sobotu večer. A zvlášť. Vy jste se obětovali kvůli nám. No. Koukám, že pálí. No. A chci se zeptat, je teda možný udělat výklad o ničem neživým, co je třeba jako skála? No, pokud já vím, že třeba takový ten... Takovou tu astrologickou předpověď dá se vyložit pro město, pro věstnici a kde bych my třeba tuhle tu skálu, nebo co to je? To je hora. Pojmuli jako osobu a jelikož je to osoba starší, tak prostě budeme ji brát, budeme tě karty vykládat na Křížovou královnu, protože tahle ta v těchto těch kartách symbolizuje osobu, co už hodně za sebou má, těch let, těch zkušeností a tak. No, naše křížová královna, zaplať pán Bůh, nemá žádný deprese třeba, je v dobrý náladě. Ale zas vidím, že v její minulosti byl v její přítomnosti ještě nějaký král, který ho ona ztratila. První vchod je na Hejšovinu, první vstup na Hejšovinu krále Bedřicha Velkého byl jako umožněn díky pruským ženistům, kteří určitým způsobem upravili lesní stezky kvůli tomu, aby mohl tam vlézt král a jeho doprovod. To jsme už říkali, že jako v doprovodu jeho byl i ten František Pabel, který až dál po několika letech, v roce 1814, využil touto vzácnou navštěvu krále na Hejšovně kvůli tomu, aby zde byla zpřístupněna Hejšovina turistů. A tímto způsobem zde se objevilo několika turistů a kvůli něm se začalo stavět schodiště. No tak tohle je to kamenický náčiní takový. To jsou ty špičky, kterými se dělaly ty díry pro klíny. Já vám ho tady nemůžu ukázat,
protože by jsem v chráněné krajinné oblasti, nesmím to tady narušovat, ale tímhle se udělala díra pro takový klínek, kterým se to pak trhalo třeba na tom schodu, jich tady muselo být po 10 cm, jo. Pak jsem tam dal a postupně se do toho bouchalo a tím se to pak takovýma odrážkama se to upravovalo, ty hrby se rovnaly, začišťovaly takovýma majzlíkama a nakonec tomuhle říkali pemrdlice a říkají tomu, když už ten schod byl hotový, tak to se muselo často brousit a takhle se to čistilo, aby byl hladký. Jo, to se bouchalo jedna rána vedle druhý, aby to bylo rovný. A tady ten schod, jak je udělaný, tady je tenhle ten zásek? No tak to museli špičkou postupně, kousek si to jako roztrhli těma klínkama proti sobě, aby se musel bouchat z tyhle strany a za z tyhle strany, aby se to tady někde sešlo, jo, a tím se jim to odvalilo a tím to zarovnali, no takhle. Já nevím, kterým roce to bylo, když říská kancelář v Berlíně byla 28, ne, to už bylo díl. Pokud byla říska, tak asi až po 30. Já teď nespomínám, možná, že bych na to vzpomněla, ale musím popřemýšlet. A tak ty kameny šly do Berlina a jeden kilo kamenů stál u nás jako kilo cukru. Jo. Jo? Jo. Ty karty, které symbolizují její současnost, nám ukazují, že i přesto, že někdo od ní odešel, ona furt u sebe má nějakou společnost, je hodně navštěvována nebo tak. A je jí od toho dobře. A co je vlastně dost překvapivé, že prostě vidím tam přítomnost i nějakých takových těch... Je tam nějaký stavby na těch skalech nebo domy nebo tak. Tak prostě tahle ta karta symbolizuje barák jako konkrétní. No, může to být třeba hotel. Přírodní rezervace, tam se nesmí, jako nejsou tam turistické stezky, je tam místa, kam hnízdují vzácné druhy ptaků a ostatní živočichů. My jsme na tu hejšovinu, no nabor, to se muselo jít, to by bylo proti nám, aby jsme nešli na hejšovinu třeba dvakrát, třikrát za rok. Někdo přišel a my jsme šli s nima na hejšovinu. Ale ty houfy turistů, když bylo svatodušní svátky, z hejšovinu nabor, to byla cesta pěkná až nahoru. To vám bylo těch turistů s mandolínama, to bylo nádherný. Tahle ta karta symbolizuje barák jako konkrétní, jako... No, může to být třeba hotel, může to třeba být
cokoliv, co nesymbolizuje domov jako rodinný. Je to cizí domov, není to její. S povrotem. Je tu paní ta fotografia? Je. Mám si zkoumáme, už čekám, aby... Dlouho. Ještě se zase dělí. Dlouho vzeliš mi. Omlouváme se. A mám to rád. Je, aha. Já kontrvivět. Kontrvivět. Máste si pořádku. Přijmaj to já jde. Co si čajíš? My jsme přišli do Čech, co pak jsme měli, peřinu, drobečatstva, no. A teď práce ale byla, my jsme mohli vydělávat, ale museli jsme se naučit. Teď jsme neměli bydlení, no tak každý koutek, kde kdo byl, tak nás vzali, no. Drobet nám nadávali hitleráci, my jsme za nic nemohli. To bylo jasně, to byla ideologie. Taková doba, každá doba politická má takový... No. Moc hezké dveře. No, všechno. To ještě, jo, to ale... jaké zabytky, lámka. Jak... To je taky taká krásná. No to je po německé, to je ještě jak budovali dřív, všechno, jak budovali ten dom, má 119 let. A tu v tom domu mieszkał Čech. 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 Oženěný s Němkom. Tak tady jsme všude hledali v těch skavách, jo? Všude jsme hledali a nenalezli jsme. A to je teda z roku, říkáte, 1628. A kde je to tam napsané, tam dole? Je to tady napsané, ano. A tady dokonce je 15-letá dívka. A jaký 15, je to jazyk? 15, já nevím. Přečtení. A tady možná je ten letopočet někde. A nebo tady nahoře, tady 1628. Aha, aha. Tady. A to je v němčině teda, ve Švabachu. To je v němčině, to je nějakým tím... Švabach to je, no. A možná, že by, jo, Bůh něco, to jsou už takový nějaký... Ger. Možná, že by tady mělo být vidět i ten název ty... Nikole, Ger God, jo, s pomocí Boží něco. Ono to je něco, ty poslední věty jsou něco o Bohu, no. No však jo. No jo. To bylo pár kroků. No vám teda umožnili, že jako můžete jít, to umožnili jenom některým Němcům z některých těch českoněmeckých rodin, nebo jak to bylo? Tenkrát bojovali o to, aby to Klacko bylo přišlo české. K Čechám. Ano. No a tak nás vzali jako. Jasně, no. Že brali to jako, že to je vlastně jako jo, je smíšená zem. Česká. No, no a vidíte, všecko dopadlo jiná, to bylo všecko ušitý. To je dávno hotový, co bude z toho náhradama. Honzi, ten je úplně zvapý, když se kdo tam bylo, Nouzin. Oni tomu říkají Ostrá hora. No, ale co jsi říkal předtím? Je to Nouzin, ten už na mapě neexistuje. Bylo tam 35 baráků. Okay. V tom Nouzině. A jsou tam tři. Jsou tam jenom tři. No to byli, Tondo. A to byl Nouzin, to byl Čížnej, tady když jedeš jako z chudoby, tak nejedeš po ty hlavní, ale tam je Kulín. Jo. A před tím Kulínem je odbočka a tam byla vesnička Čížnej. Jo. A z ty vesničky není ani barák. Ani barák. A to byl asi, jste říkala, chudší kraj, teda podle toho vlastně ti... Nouzin, to slovo Nouzin, jo.
No ale víte, abych vám řekla pravdu, já jsem Nouzi nepoznala. Maminka byla sice s námi čtyřma sama, ale byla vánočná doba. Měla její důchod na děti jak na sebe. No, barák byl starý, 1925 musela stavět, to bylo všechno snílý, no a 20 roků jsme v tom žili a pak jsme museli utýct. Nebylo Poláků před vojnou? Ne. To německé. Oni po vojně tak tež Polka. Tež Polka, tež tam, kde moji rodiče, tež tam. Bo to rázem to všechno tutaj se dokupí. Jedna dědina. Tamtech miejscowość, tak i tu se všechno tak přes Radku, přes vodospady všechno šlo tutaj. Já mluvím, jakby granice nebylo by dalej po. No, pojďte, pojďte. Dobrý. To byla jiná doma vše. No, já vím, těch letech, co byla nezaměstnanost, co těch vyučených hošů v tom Nouzině bylo. Jo. Až pak teprve přišel Adolf, ten slounej, toho bych taky rozsekala na nudle. Za vás se dá dělat. Museli jsme poslouchat. Ono si zavedlo takové ty práce, jako stavba těch silnic a vojenské věci a takový... Za Borem tam byl velký tábor, tam bylo tenkrát, to bylo 14-15, do ty války. Boudy postaveny takový lágry, tam byl dobrovolný Arbeitsdienst, pracovní hoši. Ano. Ty tam dávali... Ty tam dělali takové pořádky. Víte, jak nebyla práce do toho 33. roku. Přišel Adolf a ten ty hoši nastrkal všude. To byla taková předválečný výcvik trochu. Jo, těma rejčama, oni neměli zbraně, ale rejč. No a dělali tam cesty, tam se dělali cesty toho. Tam byly pořády. Tedy musím jedno říct, pořádek si německý národ uměl udělat. Taková určitá, taková pečlivá věc. Máme zebraně s burmistrzem, to taką wojnę toczymy, żeby chociaż te krzaki wykosić, te pobocza. Mówię, niedaleko mówię rzucić do Ostrej Góry zejść, mówię do Czech, do Machowa, inny świat. Inny. Tam a tu nie wolno nic ani wykosić, nie wolno tak robić. Nie wolno, to jest park. To jest park gór stołowy. No ale ludzie, papiery czy jakieś. Oczywiście to każdy tam koło domu se zrobi coś. Takže vy jste vlastně to musela sledovat, protože jste byli vlastně už v říši, ne? Že jste byli vlastně na té německé vyložení německé straně. No. Tak vlastně jste celé ty procesy v těch 30. letech vlastně musela sledovat, jako že jste to měla z první ruky vlastně. No jo, my jsme to měli z první ruky, my jsme to měli jako na talíři, se říká, my jsme se museli na to zvyknout, no. My jsme s nějaké spoje s těma hošima neměli, chodili jsme tam na maliny, tam ten kraj za Borem, tam byly ohromné lesy, ty Židi to koupili, všechno dřevo pořezali, prodali a pak to vrazili zpátku na státu. Jo, to bylo židovina, to. Aha, takže jako řekněme, že vlastně jakoby ti lidé potom tím pádem víc slyšeli, když konkrétní člověk něco udělal takového, tak potom lidé věřili, když někdo řekl, oni všichni jsou špatní, tak jo. Tedy Židi tenkrát opravdu. My jsme tam pak chodili na maliny, no já jsem ještě chodila do školy, pak už ze školy ven. Tam bylo malin a
Češi chodili tam, ze všech stran se to hrno. No jo, kříž je uražený. No, to je škoda. To je... Beránek je uražený. Ruka je uražená. No, kus ramene. Koukejte, úplně, úplně zničený. Co naděláš? Tamhle je hnutý s tím... Vrškem. Jo, s tím vrškem je hnutý, tam se to hnulo. Tady to urazil strom, no. To je úplně jasný. Ještě, že to mám zdokumentované, no. To může ho napilmovat. Z tam ty stranky. Je, neboj se, neboj se ještě, to udržím. Krásný znak to je, no. Letopočet tam není žádný. Není, ne. No, počkej, tak. Co? Tak ho zaříkal, to je kousek. To je kousek, to je, no. To bych tam počkal. Jak teďka nám odešly těhle ty dvě karty, tak to, kdybych já vykládala o pravdický ženě, tak řekla bych, že je ještě chuť do života vůbec neztratila, protože tohle to znamená takový ten stav zamilovanosti. No, ale ten smutek furt jí zůstává, že prostě opravdu nikoho blízkého. Nebo takovýhle smutek může zůstat v člověku a v ženským třeba srdci, zvlášť když prostě přijdeš o nějaký svý iluze, tak třeba je to jenom ten kus její osoby, co už se prostě nám ztratil a nikdo už ho nikdy neuvidí. Jednu věc bych se ještě zeptal. Můžeme projít váš dům takhle? No, proč byste nemohl? Pojďte nás pozvat ke stolu. Tamhle to šlo asi do světa. Tam byl kanál, protože tam byla stará voda, trochu taková zima. A to byl dej, to jsem viděl dlouho a tady tak vyšli. Ta cestička tady ostala. No, tady se pořád ještě s kratkou někdo chodí. No bodejď. Tady kde tou cestičkou a doprava nahoru kolem stole, a byli jsme na silnici. No já to budu psát dlouhej dopis bratroji, že jsem byla doma, co jsme tady všecko viděli a že mě tady fotili, že jim praskly čočky. Tady máte ještě plát z nějakých kamen. To jo. No. To byly nový kamna z police za války stavěny. Jo. Aha. Tak chcete to vzít? Ne. Ne, to tím. Nějaký belík? Je to nějaký. Něco takového to je, ale... Ono to už je hodně zarostlý. Žlap. To je žlap.
Žlap to bude žlap. My jsme měli dlouhej žlap. Dlouhej. To je žlap. Belík nějakej. Není to okap? Jako ten? Není, belík, no. Belík to bude. A v něm poklad. No, to je gumička z nějaký lahve. Asi. Paní Mariško, a my tady něco ještě nalezeme u vás.